My jsme zkoušeli Petra ještě přemluvit, jestli si tady k nám sedne a třeba nám zasáhne nějakým způsobem do debaty. Lehce? Ne, nechce. Chce? Ale... Tak co, Peťo, půjdeš? On říkal, že mu je tady dobře. Ano. Sedni si prosím tě tady. Ano. Možná jste si všimli, že jsem odcházel na tu pauzu s takovýmhle množstvím alkoholu. Tak tady vidíte abstinenta z Prahy. Já jsem to ani nestačil dopít. Naším druhým hostem je Dominika Gavličková. Ahoj. Sedni si. Už to mám vychytaný. Sedni si. Už jsem to naučil. Ne, sedni, sedni si. Dominika Gavličková je cestovatelka, která moc nemá ráda, když se jí říká cestovatelka. Každopádně jezdí na motorce tak, že ne leda jaké kraťoulinké trasy. Naposledy má za sebou Japonsko, všechny ostrovy, 9500 kilometrů. No všechny ostrovy asi ne, hele, víš kolik je Tak, tak, všechny ty čtyři hlavní ostrovy. No, čtyři hlavní a nějakých pár malých, no. Aha. Jak tě vlastně napadlo, že se vydáš sama na motorce? V 19 letech si začala? No poprvé, já jsem chtěla hrozně jezdit na motorce, jo. Mě nebavilo nějak, nebo mě vůbec nezajímalo cestování, ale hrozně jsem chtěla jezdit na té motorce a hrozně jsem chtěla být ten hustý motorkář, co pojede někam za hranice. Takže jsem začala jezdit tak jako na malé výlety do Rakouska a všude okolo a pořád jsem chtěla jít dál a dál a dál. A zjistila jsem, že zase se mnou nikdo moc tak jezdit nechce, což já se nedivím, ale hledala jsem, kam bych mohla jet, ale tím, že jsem o těch zemích nic nevěděla, tak jsem otevřela Google mapy, že jo, tam jsem viděla Španělsko. Vypadalo to, že tam cesty vedou, tak si říkám, tak to přece musí nějak jít, když tam ty cesty vedou. A říkala jsem si, že to teda zkusím, zháněla jsem teda někoho k sobě, aby jel někdo se mnou, říkala jsem, že nejsem blázen, abych jela sama. Jenže, jak jsem říkala, nikdo se mnou jet nechtěl, že jo. Tak jsi prostě jela sama. Tak jsem říkala, že vyjedu a když mě to nebude bavit, tak to prostě otočím. A nebavilo mě to strašně už v Rakousku, všechno mi promoklo, já jsem na to nebyla připravená. Neuměla jsem ani postavit stán, já jsem prostě nevěděla, jak se to dělá, já jsem se chtěla jenom hrozně projíždět na té motorce. No jenže pak jsem zjistila, že když to otočím a pojedu domů, tak zmoknu ještě víc. Tak jsem si říkala, že bude lepší pokračovat do Itálie, protože tam je vždycky sluníčko, že jo? Takže jsem pokračovala do Itálie, no a najednou mi to hrozně chytlo a té doby nemůžu přestat. Co na to říkali doma, že jsi vyrazila takhle sama? No nic moc, no. Tak byly tam různé námitky, ale jak už je člověk dostatečně daleko, tak už toho moc jako lidi nenamluví, no. Ty jsi vyrazila teda do Španělska, tam jsi strávila, nebo ta první cesta, když ti bylo 19 roků, ta trvala jak dlouho? To bylo nějaký 10 000 kilometrů a asi snad 35 dní. Já jsem se ztratila. Co se směš? Já jsem se ztratila, omylem jsem zajela i do Portugalska, ale ono to nemělo žádný plán, ta cesta, já jsem prostě chtěla jít do Španělska a tak nějak jsem to objela, bylo to teda 10 000 kilometrů, 35 dní, potom další cesta byla do Skandinávie, taky 10 000 kilometrů, nějakých taky takových 35 dní, myslím, že to bylo. No a postupně se to protahovalo a protahovalo. Tvoje poslední cesta trvala? 7 měsíců. Já se docela ztrácím, ale já jsem teda, teď už to bylo lepší, když jsem jela přes Jižní Ameriku, tak jsem ji plánovala na 3 měsíce a trvalo to 10. A to bylo docela blbý, protože jsem se ještě měla vrátit do školy, když jsem ještě studovala. A pak jsem teda nedodělala inženýra kvůli tomu. Tak jsem jenom bakalář kvůli tomu, že jsem vlastně jela přes Jižní Ameriku 10 měsíců místo 3. Ale Japonsko jsem plánovala na 4 až 5 a bylo to jenom 7, takže se lepším. Ty jsi vlastně o té cestě, Dominika na cestě Jižní Amerikou, vydala knížku a tam popisuješ veškeré strasti i slasti toho cestování a objevování. Razíš heslo všude dobře, doma nejlíp?
To ani moc ne, mě je dobře jako všude. Spíš všude dobře, já bych to takhle zkrátila. Já se docela dokážu přizpůsobit tam, kde jsem, prostě to, co mám, tak se tam naučím fungovat a je mi tam docela dobře. Tam jde o to, jak dlouho tam musím vydržet. Takže mě je dobře docela všude. Mimochodem, já si tady udělám malou reklamu předevčírem, nebo tak nějak vyšla audiokniha z té cesty Dominika na cestě Jižní Amerikou, tak si ji prosím vás kupte. Nemluví Petr? To by bylo asi... Nedostal jsem nabít. Jako, sorry, ale je to v ich formě, takže si myslím, že by bylo dost divné, kdyby mě mluvil tady Petr, ale mohlo by to být jako zajímavé, takové hodně... A kdo to mluvil teda? Namluvila to Anita Krauzová. A výborně. Ty by mě zvládla! Tak Jirka příště. Jirka Lábus by to měl mluvit. Ten ženský umí. Ty o sobě říkáš, že seš strašpitel. Já si myslím, že na mistrovství světa v odvaze bys porazila 99% svalnatých mužů. Já si myslím, že když jsem si četl tvoje zápisky z cest, tak je to neuvěřitelné, co všechno jako si musela vydržet. Co bylo takové nejhorší, co tě zatím na cestách potkalo? Začínáme tak pozitivně. Nejhorší, někdy to bylo strašný celý, ale já nevím, no, nejhorší. Dobře, tak vezmeme to teda pozitivně. Co tě jakoby drží v tom módu, že tu cestu musíš dokončit? A to já se v tom nemusím nějak extra držet. Já prostě vím, že tu cestu chci dokončit, tak ji dokončím a snažím se to taková přežít, jo. No třeba v té Jižní Americe, tam se prostě podělalo úplně všechno, co se podělat mohlo. Že jo, na začátku hned první týden mi přepadly. Pak se mi rozbila motorka na měsíc a půl, to jsem tam opravovala v Ekvádoru. Potom jsem uvízla ve 4500 v Peru v horách. Potom jsem byla na kapačkách v Bolívii, takže ono se to však jako takhle všechno kupilo. Takže když se zeptáš, co bylo nejhorší, tak je docela těžký to vybrat. Ale třeba to Japonsko, to bylo zcela pozitivní, tam jsem měla jenom otřes mozku. Takže jako to lepší se vtipný. To, no. A teďka už asi jo. Ono to bylo docela vtipný, protože se to stalo, takže jsem se hrozně ožrala a praštila jsem se do hlavy. Což bylo hodně vtipný, ale... Ten následující den, nebo týden, nebo dokonce snad dva týdny, tak to bylo docela nepříjemný, no. V Japonsku jsi spala i v bordelu? To nebyl bordel, to byl hodinový hotel. To byl hodinový hotel, to je rozdíl, jo? No, když jdeš do bordelu, tak je tam evidentně jako někdo pro tebe, že jo? Já jsem si tam jako s nikým neužila, takže je tam docela velký rozdíl. Hodinový hotel, to si prostě zaplatíš a je to v zásadě to, co to je. Je to hotel, který platíš od hodiny. No a tam jsi spala. Z jakého důvodu? Mě to hrozně zajímalo, protože po celém Japonsku je strašně moc hodinových hotelů a jsou v takovém jako šíleném stylu, že tam jsou různé dinosauří království a vánoční témata, prostě Santa Clausové a všude jako takové tematické pokoje a je to fakt hrozně ohavné. A je to populární, oni to vůbec nějak jako neskrývají, takže... Mě to lákalo, ale pořád jsem se tak jako bála. Říkala jsem si, že to je divné jít sama holka, ještě platit si hodinový hotel, ale potom to byla asi nějaká předposlední noc, moje poslední šance a zrovna to bylo, ona už začínala zima, takže bylo nějakých 5 stupňů a bylo to budět dalších 100 kilometrů v těch 5 stupních nebo vlézt do hodinového hotelu. Tak jsem si vybrala ten hodinový hotel a to bylo úplně boží, to jsem ještě nezažila takovou věc. Já jsem viděl, že jsi tam musela házet nějaké mince do nějakého automatu. No, ono je to, aby to bylo úplně anonymní, tak vlastně tam přijdeš, máš tam takovou předsíň, v té předsíně automat, který strašně mluví, nahlas křičí, vítá tě, jako dobrý den, dobrý den. A tam prostě on tě uvítá a začne ti počítat hodiny, jak dlouho tam seš. A vlastně asi nějak po 5-10 minutách se automaticky za tebou zamkne zámek. A už tě nepustí ven, dokud nezaplatíš. Takže já jsem tam vlezla, zamknul se ten zámek, že jo? Automat mě uvítal, no a potom jsem tam vlastně strávila noc a musela jsem ráno tomu automatu strčit peníze, aby mě pustil ven. Takže automatu tam bylo spousta, byly tam automaty, co jsem taky poprvé viděla v hotelu, to normálně v japonských hotelech nebývá, ale tady byly automaty na pití, na zmrzlinu dokonce.
šlo to koupit teda jenom po dvou porcích, protože hodinový hotel, to vyznění tam bylo docela. Byl tam automat na erotické pomůcky a vůbec jako bylo tam spousta zajímavých věcí. Byly tam mikrofony na karaoke. Byl tam výherní automat, jako když se člověk trochu toho hazardu na tom rande, že jo. No, masážní křeslo, výřivá vana, tam bylo, ve vaně byla televize, tam bylo porno akorát, byl tam jeden program. Ale takové strašně staré, a ještě jak to ti Japonci mají rozkostičkované, tak to bylo prostě takové, že se na to člověk moc nechce dívat. Ale... Tak není tam co vidět? No, jako není to úplně, není to úplně, co to bych preferovala, ale to japonské porno, to je, jako i kdyby bylo bez těch kostiček, tak to není úplně co, po čem by normální člověk asi toužil. No. Jinou zkušenost? V tom cestování ses teda na motorce ses našla, a teďka vlastně tvůj život probíhá tak, že jedeš někam na dlouhou cestu, pak se vrátíš, máš zápisky, máš fotky, které potom používáš a vytvoříš třeba knihu a s knihou, ne, respektive s těmi zážitky jezdíš besedy. To vypadá jako život spokojeného člověka, je to tak? Hele jo, já se mám jak v prasovišti. No, já občas si to říkám, že se mám fakt dobře. Mám se spokojený. Není to úplně ideální, samozřejmě jsou tam jako i náročné věci, ale dělám většinou to, co mě baví, takže je to fakt příjemné. No. Mně se hrozně líbí, když jsem třeba četl nějaké tvé příspěvky, že neřešíš jenom to dobré a to špatné, ale že jdeš jako v některých věcech hrozně do hloubky. Třeba v Japonsku si navštívila nějaký ostrov plný králíků. Něco takového jsem četl, co to bylo přesně, prosím tě? Ostrov plný králíků, no to je ostrov, kde bylo plno králíků. Tam kdysi vlastně byl takový malý ostrůvek, kde Japonci snad testovali chemické zbraně. Ta legenda je taková, že tam zavlekli jako pokusné králíky, doslova, a testovali to na nich. A oni jim pak potom jako utekli. A pak se rozmnožili a teď je jich tam tisíce. Takže trošku zvrhlé je, že tam lidi jako turisti jezdí zatím jako poňuňat se s těmi králíčky roztomilými. Oni jsou fakt jako hrozně roztomilí, že jo, mi ohlodovali stupačky u motorky. A jsou strašně otravní. Dostanu se mi snažili dostat, ale přijde mi to úplně zvrácené, že tam prostě na tom dělají takový roztomilý turismus, když se jim tam prostě testovali chemické zbraně. Přijde mi to úplně absurdní a přijde mi, že to dokážou jenom Japonci tohleto. Já jsem si pak zakázala chodit do jakýchkoliv japonských muzeí, protože oni dokážou tu historii tak strašně překroutit. Mně to bylo úplně špatně. Vlastně oni si to dokážou tak jako upravit ke svému obrazu, kdy vlastně nejsou vůbec schopni přiznat jakýkoliv svůj podíl na té historii. Takže třeba i vlastně muzeum v Hirošimě k atomové bombě bylo docela zajímavě podané. A oni Japonci s tímhle mají trošku problém. No. Dostala ses tam i do televize, docela velké televize? No, byla jsem na Fuji TV, což je jedna z takových hlavních televizí, je to asi jak kdybych byla na Nově. A bylo to zajímavé, protože o mě se tak čistě náhodou, shodou mnoha náhod, to bych tady vyprávěla strašně dlouho, ale začaly se o mě zajímat média, místní noviny, což jsou shodou okolností největší noviny světa, protože Japonců je strašně moc, takže to vychází v šílených číslech. A jedny z těch novin vlastně dali jeden ten článek i do onlineu a dali tam vlastně odkaz na můj Facebook a Instagram. A my se tam na to začali navalovat Japonci. Já mám daleko víc Japonců na Instagramu než Čechů, jo. Já tam fakt nemám skoro žádné Čechy, vůbec nevím, co s těma Japoncema teď budu dělat. Ani nevím, jestli můžu dávat fotky Prahy asi, nebo nějak je budu muset zabavit. Každopádně to takhle vzniklo a na to se mi ozvala i právě Fuji TV, že se mnou chtějí natočit rozhovor, ale když se mi tady v Česku někdo ozve, jako, že jo, někdo jako ty, tak si říkám, jo, tak to někdy domluvíme, že jo, chvilku to trvá, rozhodně se to neděje hned.
Když to oni my jsme si začali psát nějak v 8 večer a v 10 večer mi psali, no jo, tak my tam zítra ráno v 10 budem. Říkám, no tak jo, no. A tak jsem jim dala adresu, já jsem byla v hotelu a ráno se objevil na recepci jako člověk s překladatelem z Iránu. A já říkám, no a máte někde aspoň nějaký štáb, nebo co tady jako budeme dělat? Jo, oni jsou venku, oni přijeli z Osaky. A teď Osaka byla asi 200 kilometrů. Já jsem říkám, oni kvůli mě jeli 200 kilometrů, no a já jsem přiletěl z Tokia. Já říkám, kvůli mě někdo sedl na letadlo. Jo, teď ještě v 10 večer ani netuším, že někam chudák ráno poletí. A jel někam prostě doprostřed Honšu. Aby jel zpovídat jako mě, a teď já jsem nebyla nic aktuálního, ono by se vůbec nic nestalo, kdyby to vysílali za měsíc, to by bylo úplně stejně aktuální, ale prostě najednou to byla hrozně horlivá jako věc, takže letěli z Tokia, přijeli z Osaky, ten tlumočník z Iránu, nepřiletěl teda z Iránu, ale taky z města jel vlakem, prostě celá takováhle, jako, a teď jsme jeli natáčet. A oni říkali, no tak my teď vás budeme sledovat celý den, a já říkám, no to je super, ale já mám v plánu tady jenom pracovat. A neměla jsem vlastně vůbec, jsem nevěděla o tom městě nic, a oni říkají, no chcete se tady jako někde podívat po okolí? Já říkám, no ani ne, hele. A chtěla byste vidět, třeba půjdeme třeba do parku, a říkám, tak jo, ale co tam budeme dělat? A teď jsme na sebe takhle jako koukali a já jsem jednou jako cítila ten tlak, abych jim vymyslela nějakou fakt jako dobrou věc, když už se mnou tady přiletěla jako celá Fuji TV a bude to v nějaké ranní show. A oni říkali, že se to má vysílat hned další den ráno. A já jsem si říkala, jako, a kdy se to jako stihne? A my to budeme stříhat přes noc? Že ten člověk poletí zpátky do toho Tokia, bude to stříhat celé sám prostě přes noc a ráno už to má běžet. A jsem si říkala, no dobře, tak někam pojedem asi, tak jsme jeli. Jezdili jsme asi 70 kilometrů někde tam po okolí. Furt jsme natáčeli nějaké průjezdy, natáčeli jsme, jak jdu do restaurace, oni jak srkají u toho jídla, tak já jsem to neuměla, nebo jsem ani nechtěla srkat ty nudle, tak tam potom v té reportáži ty srkající zvuky přidali. Aby to jako ty Japonce neurazilo, protože když nesrkáte, tak vám to nechutná, že jo? Takže tam dělat. Tak tohle to tam je, to je hrozně vtipné. A ta reportáž má bez reklam snad skoro 8 minut. No to prostě to i jako v Česku, prostě tohle to je stopáž, teda jako u nás nebývá, to je strašně dlouhá stopáž. Por na pracovité Japonce. A prostě se říká, o čem to sakra bude, a tam opravdu fakt, do toho jsou ještě ty boží japonské reklamy, no mám z toho hroznou radost, jako nějak se to stalo, není to vůbec o ničem, vůbec nevím, co tam říkají, a je tam spousta zvuků, jsou tam moderátoři, nejdřív tam jsou dva moderátoři, pak je tam 5 moderátorů, všichni se k tomu vyjadřují, mají ukazovátka, je to úplně boží. Já. Možná to bylo díky tvému motocyklu, který je shodou okolností teďka na fotce tady za náma. Ty jezdíš na Hondě? To je Honda Zavináč. Honda Zavináč. To je Super Cup. No, ono je to v mnoha provedeních. Tohle to je Honda Super Cup 125, vlastně prakticky úplně nový, ale starý model. Oni tam jezdí na těch svých starých pracovních 110, ale pro nás, pro Evropu a tenhle ten trh udělali tuhle tu elegantní verzi, kterou teda prodávají u sebe, ale oni mají vlastně radši ty pracovní motorky, protože oni to mají jako pracovní stroj, nebo jako je transportní vozítko, když to tohle je takové elegantní a je to trošku na houby, co se týče nějakých zavazadel, ale já jsem to nějak naložila a vydrželo to, jelo to krásně. Na Hondě si jela i svou cestu Jižní Amerikou a tam si měla velký průšvih s tou motorkou. On to byl můj průšvih, jo, to za to Honda nemohla, ale my jsme to tady ladili, protože to byla čtyřtaktní padesátka, ono to jelo maximálně 60 km v hodině za velmi stálých a ideálních podmínek, které nenastaly téměř nikdy. Ale vlastně my jsme to tady jako ladili a snažili jsme se, aby to přejelo ty Andy v té Jižní Americe, že jo, to jsou docela vysoké hory. A my jsme se snažili, aby to mělo nějaký výkon, aby to prostě vyjelo ty kopce, ale zároveň to ještě jelo po rovině, jak jsme to furt rozebírali, skládali, v tom rozebírání, skládání, tam někdo zapomněl dát takovou malinkou podložku a ona tam způsobila takovou malinkou vůli
vlastně ve variátoru, ono se to začalo na tom hýbat, začalo to potřebovat klikovku a celé se to rozpadlo. Asi po 2000 kilometrech a nikdo za boha nevěděl, co tomu je a jak to opravit. Protože ta motorka se tam nikdy neprodávala, nikdy nedovážela. Takže to byla docela blbá situace, ale nakonec se to vyřešilo tím, že jsem nechávala posílat díly snad od někud z Indianapolis. Když jsem tam potkala australského kamaráda, australský kamarád znal homosexuálního tanečníka z Kita, ten znal amerického pilota z Ohio, ten pilot z toho Ohio zrovna letěl na svatbu, takže přiletěl do Kita a potom z Kita to jelo do Guayaquilu, do největšího města Ekvádoru a pak jsme to opravili. Ty jsi tam musela v jedné situaci i využít služeb ne Hondy, ale Yamahy, tuším. No to je taková jako zajímavá věc, mě vždycky, když se pokazí Honda, tak mě s tím pošlou do Yamahy. Jako Honda mě s tím posílá do Yamahy, jo. To je trochu zvláštní, ale je to zase hezké, že to nejsou až tak úplně konkurenti. Já jsem totiž pravidelně docházela v tom Ekvádoru s tou rozbitou motorkou do té Hondy, oni se s tím nevěděli rady. A když už si fakt nevěděli rady, tak si mě ten šéf té Hondy vzal tak stranou a říká, hele, ty už jsi tady ty 3 týdny, to je takový blbý. Pojďme to otlačit do Yamahy, tam mají lepší mechaniky. Říkám si, děláš prdel, ne? A chvilku to vypadalo, že si fakt dělá srandu, ale pak to začali tlačit do Yamahy. Tlačili to na Suzuki, jo. Takhle jeden jel na Suzuki za tou mojí Hondou, tlačil nohou do té mojí Hondy a tlačili to do Yamahy. Ona byla asi 2 kilometry. No a v Yamaze to opravili, no. A docela zajímavá historka se mi stala právě v Japonsku na začátku s tou úplně novou motorkou, která měla najít to no, asi 2 kilometry, prostě úplně nová motorka. A já jsem do ní při druhém tankování omylem nalila diesel. Protože tam ty pistole mají tak zajímavě značené, ono jak u nás je zelená, je benzín, tak tam je to diesel. A já jsem tak nějak bezmyšlenkovitě vzala tu zelenou pistoli, natankovala jsem plnou. Naštěstí jsem nenastartovala. Ale tak nějak složitě jsem volala po nějakých kontaktech, jako co mám dělat a oni volali do Hondy a Honda řekla, že mám blíž Yamahu a že pro mě přijede Yamaha, že to s nima domluví. Takže pro mě přijela do Yamaha, která byla, což jsem netušila, byla asi 300 metrů na kopci a prostě opravili to v Yamaze. No. Ale v Hondě jste si nakonec měla jako velké přivítání, velké extempore. No, to bylo docela zajímavé, protože na konci té cesty já jsem byla celou dobu tak nějak v kontaktu s Hondou, protože vlastně Honda mi poskytla tu motorku na tu cestu přes Japonsko, ale vlastně domlouvala jsem to s českou Hondou, ta japonská se o mě nějak extra nezajímala. Ale pak mi přišlo jako mail, že by mě chtěli uvítat v centrále Hondy, tak jsem si říkala, jo, tak si zase jako asi s někým potřesu rukou, jako s někým si popovídám, ale to bude tak všechno. No a když jsem tam přijela, tak tam byla vyvěšená česká vlajka, japonská vlajka. Teď mě zavedli do nějaké zasedačky. Já jsem si říkala, aha, tak tady asi někdo přijde. A tam mi řekli, že ne, že se mám převléct. A já nevím, jestli čekali, že vytáhnu kostýmek, nebo já jsem měla termoprádlo, motooblečení, že jo, tak jsem jenom sundala ty zateplené kalhoty. Říkám, tak jo, tak jsem hotová. A pak mě zavedli někam do 16. patra. Tam na mě na každém rohu čekala hosteska. A mě celou dobu nedocházelo, že to je pro mě. Já jsem si říkala, že tam asi tak stojí normálně, nebo jako... Přišlo mi to trochu zvláštní, no, ale potom se otevřely dveře a vlastně čekali tam takový dva jako velcí pánové. A jako docela dost lidí, co jsem potom pochopila, že jeden z nich byl generální manažer motocyklové divize pro Evropu. Já jsem do poslední chvíle se neviděla, s kým mluvím, což bylo docela jako zajímavé. Já jsem jim tam ukazovala ty fotky z hodinového hotelu, že jo, a tak. Oni mi ty vizitky dali až potom. Ale jako byli z toho docela nadšení. Mě teda ten pán říkal, že se o mě dozvěděl tak, že mě viděl v té ranní show na tom Fuji TV, že mě viděl v televizi. A chtěl si teda pokecat, že taky zvažuje, že byl kolem Japonska, že chtěl vědět, jaké to je. Tak jsme asi přes hodiny kecali, no a bylo to hrozně fajn. Ty ses na těch cestách dorozumívala anglicky a snažila ses
snažila se dostat i do dalších jazyků podle toho, kam si projížděla, takže se učila i japonsky? Já jsem se snažila učit asi rok japonsky, než jsem vyjela, ale nevím, jestli mi to vůbec něčemu bylo. Protože oni byli tak jako strašně ochotní a tak jako hned jak na mě okamžitě poznali, že jsem cizinec, takže hned začali ukazovat. A takže já, pokud jsem se vyloženě nesnažila, nechtěla mluvit, tak prostě to bylo, že jsem vlastně vůbec mluvit nemusela. No, oni třeba tam anglicky neumí nikdo, krom nějakých úplně fakt top vedoucích pozicí. Nebo lidí, co v dlouhodobě žili někde v zahraničí, tak tam fakt jako nikdo ani trošičku neumí anglicky. Takže já jsem se naučila nějaké jako základní fráze. Docela hodně rozumím, ale nemluvím skoro vůbec, protože oni byli fakt tak strašně ochotní, že člověk nepotřeboval mluvit. A já jsem pak jako začala být líná a tak nějak jsem se s ním spokojila. No. Když jsi jela do Jižní Ameriky, tak se učila španělsky. Já jsem v té knížce našel jednu vtipnou situaci, kdy jsi... Jenom jednu? Teď myslím jako ohledně jazyka, kdy jsi poručila jamón, což je španělský šunka. A ono to mělo být mýdlo. No já jsem, to bylo právě v nemocnici, kdy jsem jela na ty kapačky. Tak jsem letěla na záchod, že mi bylo blbě, že jo, a teď oni jak tam moc tu hygienu extra neřeší, tak tam nebylo mýdlo, tak si říkám, jak se řekne mýdlo, že jo, tak jsem si říkala chamon, a říkám, ne, to je šunka, sakroče, mýdlo je chabon, no tak. A už krájeli. Je to možný, ale já jsem úplně neměla chuť teda na šunku ani na nic jiného, a to bylo, já jsem skoro tři týdny nejedla, já jsem byla třeba tři dny na pěti banánech, abych vůbec v sobě něco udržela. To bylo dost špatný. Že tam to zdravotnictví je opravdu na hodně, hodně bídné úrovni. Oni tam neuměli udělat základní testy, co u nás udělá obvoďák, prostě základní krevní testy, kdy vám řeknou, jestli je to virové nebo bakteriální, to oni prostě nevěděli. Vlastně, když jsem to poslala doktorovi do Česka, ty testy, co udělali, tak říkal, že to jsou u nás, že se to používalo naposled za války. Neříkal teda za které, ale nebylo to úplně dobrý, protože jsem nevěděla, co mi je. No. Tak to bylo takové, nebylo to úplně veselé. To byla asi jediná taková chvíle na všech těch cestách, kdy jsem fakt zvažovala, že pojedu domů, že kdyby mi někdo podal letenku, tak já okamžitě letím. Ale tím, že tam se mnou nikdo není a nikdo to neudělá, tak já to prostě tak nějak jako se snažím se to dokončit. Pokud to nějak jde, tak se to vždycky snažím vyřešit, i když to trvá třeba měsíc a půl v Ekvádoru a opravuju motorku. Jaký je pocit, když s tou motorkou, která jede maximální rychlosti 60 km za hodinu, vyjedeš do 4000 km? Takový normální, no. To jsou takové kopečky. Oni v Peru mají ty silnice postavené fakt hezky, jsou takové serpentiny, takže člověk ani nemá pocit, že stoupá. Horší je ta výšková nemoc, kdy ti začne být blbě. Já jsem se tak nějak snažila postupně aklimatizovat a říkala jsem si, že to je v pohodě, ale pak někdy už ve 3000 mi začalo být strašně blbě. Začala se mi motat hlava, já jsem byla úplně bez energie, teď tam prostě je tam zima, teď buď neteče teplá voda, nebo teče jenom vařící, nebo ledová. A ta výšková nemoc je jako jediný problém, ale ten skuter tak nějak dál, já nevím jak, ale prostě on furt jel. Jelo to třeba 15 nebo 20 km v hodině, jako hrozný fofr to byl, ale jelo to, no. Máš rada psy? Já vím, že asi narážíš tady na Bolívii, ale jako já normálně psy mám ráda, nemám ráda bolívijské psy. Bolívijský pes, to je taková krysa. A nebo myslíš k jídlu? Já nevím, zkusila jsi psa? Měla jsem v Indonésii, to bylo, myslím? Jo, v Indonésii měla jsem psa, nebyl moc dobrý. Nebyl? Moc kořeněný, no. A takový tuhý, možná už moc starý, ale nebyl moc dobrý, nebyl. Já jsem narážel na ty psy, já totiž vždycky ve společnosti, když řeknu, že nemám rád psy, tak jsem jako za blázna a vždycky jako tím vyvolám takové pozdvižení. A já jsem se ptal na to, protože v tvojí knížce je jedna kapitola, která se jmenuje Psi, skurvení psi.
No, tak taky je tam kapitola, která se jmenuje Sedí tam a kaká. A nebo Pepa je prase. Tak jako ty kapitoly se jmenují různě, ale psi, já psi ráda, ale ti bolivíští psi, oni tam, to je fakt jako krysy, to je prostě potulná zvěř, to nikomu nepatří a jsou to takové smečky. A třeba pro nás sledují klidně 20 takových psů a jdou po vás a vy po nich hážíte ty kameny a oni jsou na to zvyklí, takže jdou po vás pořád. A někteří jsou fakt jako strašně vychcaní a oni po vás jdou i za jízdy. Když vlastně jedete na té motorce, nebo na kole, nebo na čemkoliv, kde po vás můžou chňapat. A někteří sedí u těch zpomalovacích retardérů a ví, že musíte zpomalit a čekají tam prostě, než někdo přijede, aby ho mohli zakousnout. A to prostě, to jsou prostě skurvení psy. No. Mě úplně polívá horko, když si pomyslím, co všechno musí obsahovat ta příprava nebo ta samotná realizace, když jsi v nějakém státu a musíš mít určitě nějaké očkování, musíš mít vyřízené nějaké papíry, tak celý ten kolotoč kolem tady těch věcí, vybírání peněz, jak kolik času třeba zabere příprava, když jedeš třeba do Jižní Ameriky? No, tak nějak v hlavě to mám pořád, ale já nevím, nějak, záleží kam. Do té Jižní Ameriky je to docela v pohodě, protože tam až na úplné výjimky nejsou potřeba víza. Že to člověk za stolik neřeší, řeším prostě právě to očkování, že jo, tam je snad povinná žlutá zimnice, plus jsou tam jako různé takové zajímavé srandovní nemoci, ale ono ty přípravy... Záleží jak na co. Já nejvíc řeším prostě, abych to nějak pokryla tu cestu, takže já řeším nejvíc techniku, řeším prostě foťák, notebook, disky, abych to nějak zálohovala. Pro mě vůbec i ty zavazadla, vlastně většina těch, já mám strašně málo oblečení, mám strašně moc techniky. Takže ty přípravy jsou spíš jako technické v tomhletom směru. Já často zase tolik nevím, do čeho jdu, naštěstí, ale je to někdy lepší. A víceméně to tak nějak zjišťuju za pochodu. Samozřejmě zjišťuju si, co to je za zem, že jo, kam jedu, jaký je tam režim. Není to úplně neplánované, takže to fakt jako záleží kam. Třeba to Japonsko bylo hodně lepší z hlediska nějaké bezpečnosti, že jsem to nemusela řešit, protože to je fakt jako super bezpečná země. Když to ta Jižní Amerika, tam jsem třeba musela řešit, kam se už nesmí mít procházet a které vlastně město je bezpečné, které je nebezpečné, když to takhle jako obecně řeknu. Řeší tam člověk jako různé věci, no, dopředu. Řešila jsi tam fenomén španělské kultury maňána? No, tak oni jsou tam takový zpomalení. Japonci jsou zase hrozně zrychlení, to bylo jako takové, jako se mi to vyvážilo. Tam prostě v té Jižní Americe všichni mají na to čas, na všechno, tak když jsem právě opravovala tu motorku, tak vždycky říkali, ať přijdu zítra, kdykoliv jsem tam přišla. I když jsem přišla zítra, tak řekli, ať přijdu zítra. Ať přijdu v 5 večer, říkám, když 5 zavíráte, no tak zítra. A takhle to prostě jako je. V tom Japonsku je to naopak, to mi zase chodily maily a já jsem si říkala, jako když tady mailuju v Česku, tak když mi večer přijde mail, nebo když já pošlu večer mail, tak neočekám, že mi někdo odepíše. Nebo že snad budu očekávat, že mu odepíšu já hned, ale v tom Japonsku prostě to valili snad ještě v 11 večer, prostě seděli v té práci a odepisovali mi na ty maily a chtěli tu odpověď hned. Jo. Já už jsem měla dávno 2 piva v sobě a teď jsem tam měla řešit prostě něco s někým. Takže to byl zase opačný extrém. No. Když se ohlednu ještě na tu cestu Jižní Amerikou, tak vlastně když jsi přiletěla do Kolumbie, tak se ti stala záležitost s tou motorkou, že ti nechtěla přijít. Co si tak jako člověku proběhne v hlavou, je na začátku cesty, která má x tisíc kilometrů a čekala si měsíc a půl? No, já jsem nečekala tak úplně na tu motorku, že by nepřišla, ona tam byla dávno, ale ona se zasekla na silnici. Na silnici. V Bogotě, když to, já jsem byla v Kartageně a ta motorka měla dorazit do Kartageny, ale ona se prostě zasekla v té Bogotě a nechtěli ji pustit dál, nechtěli ji vlastně pustit do té země. Takže já jsem se to snažila vymailovat, vytelefonovat na dálku, ale prostě s nima nebyla žádná řeč. Říkali, že by bylo nejlepší, kdybych si to rozmyslela a jela domů.
A já jsem říkala, jako, že nechci jet domů, že jsem si tady jako složitě nechala poslat motorku, že ji chci jenom dostat do země. A oni, no, víte, to je strašně složité. Snažili se mi dlouho přesvědčit, pak jsem pochopila, že to po telefonu nevyřešení, takže jsem musela sednout na letadlo do Bogoty a řešit to osobně. A pak to stejně trvalo ještě týdny a týdny. No. Takže ti celníci nebo přejezdy hranic, to je vždycky hrozný oprus. No. Mě úplně fascinuje, když řekneš, že si to radši poskládáš sama, tu motorku. Já jsem měl na motorce třikrát, z toho jsem dvakrát spadl, jednou jsem se točil na takové úzké cestě a takhle se převrátil i s tou motorkou, že jsem nemohl 2 týdny chodit. Pak jsem si půjčil takovou malou motorku, na kterou jsem nevěděl, že vlastně když držím plyn, tak vlastně to jede, a když jsem spadl, tak jsem pořád držel ten plyn a ta motorka mě táhla jako za sebou. Ty jezdíš stejně blbě jako já? No, nevím, jestli bych jako zvládl přejet tolik kilometrů. Ale jo, já jsem hrozný jezdec. Já fakt jako, já na tom neumím jezdit. Na to, kolik mám najeto, tak jsem fakt příšerný řidič. Ale já jsem se poprvé, když jsem sedla na motorku, asi někdy ve 13, tak to bylo v pohodě, ale po druhé, na druhý rozjezd se mi to zvedlo na zadní a jsem malem povalila plot. A to bylo tady v Havířově. A od té doby jezdím prostě furt stejně, no. Stejně špatně. Já se hrozně divím, že ještě žiju, protože já jsem fakt příšerný jezdec. Já se furt bojím, jo. Já mám na je to strašně, desítky tisíc kilometrů na je to, ale prostě na tom neumím. Ale hrozně je to baví, jo. Takže no zas, jestli vás něco baví, ale jenom to neumíte, tak se toho nevzdávejte. Je to hrozně fajn. Ty máš ráda kávu. Já jsem kávu začal nedávno pít, takže vím o ní úplné hovno, ale vím to, že když vlastně si cestovala po destinacích, ze kterých se káva dováží nebo rozváží do světa, tak tam je ten paradox, že ta káva, která se podává u nich v restauracích, je docela nízké kvality. Je to pravda? No, ne, takový zajímavý fenomén, že vlastně všechny země, co pěstují kávu, tak ji neumí udělat. Je to hrozně zajímavé, ať už je to prostě Indonésie, nebo to, kde prostě tam dávají strašně moc cukru, nebo kondenzované mléko, nebo všechno možné, tak prostě, že v Jižní Americe, která je prostě vyhlášená tou krásnou vonavou kávou, tak tam prostě instantní kafe, Nescafe na každém rohu. A dokonce v kavárnách, jo, fakt jako nádherné zdobené dorty, fakt nádherná kavárna, do toho ten automat na to instantní kafe. A já to úplně nesnáším, když se právě takhle někde přesunu a není tam žádné normální kafe. Já nejsem nějak extra náročná na kafe, já nejsem ani žádný, jako, že bych fakt jako zbožňovala kafe, to ne. Já chci prostě jenom normální kafe, aby nebylo hnusný. A ono je to docela složitý. Já jsem teďka četl, nebo viděl jsem video s nějakým českým baristou a ten říkal na otázku, kde se dělá nejlepší káva, tak odpověděl, že v České republice samozřejmě. Nevím. Těžko říct, jako asi jsme na tom docela líp, než tam, kde se to pěstuje, ale v Japonsku mě docela překvapilo, že tam byť oni jsou zvyklí na nějakou svoji překapávanou kávu, tak ku podivu to bylo fakt hodně dobré, že ji prostě uměli udělat docela dobře, i když to nebyl úplně nějaký preferovaný způsob kávy, tak to bylo jako docela v pohodě, ale když to srovnám s nějakou jinou Asií, tak to byla vždycky tragédie a nedalo se to pít. No. Ty jsi byla ještě v Kyrgyzstánu, což je pro mě osobně dost zajímavá destinace. Co tě napadlo jak? To byla první cesta za hranice Evropy. Já jsem hrozně chtěla jet pořád někam dál, že jo. A nejdřív jsem říkala, že pojedu do Gruzie. To mi přišlo, že to je moc blízko. Tak jsem si říkala, že pojedu do Kazachstánu k Arauskému jezeru. Pak mi říkám, a to je furt dost blízko, že já mám 2 měsíce prázdnin. Tam chodila ještě do školy. Tak pak jsem zjistila, že Kyrgyzstán, který je hned za tím, že je bezvízový. A že teda pojedu tam a že tam jsou i nějaké hory, takže jsem vyrazila na tu první cestu a najednou to byla takováhle jako monstrózní cesta až do Kyrgyzstánu a zpátky a kupodivu jsem to zvládla za 2 měsíce.
A to byla taková jako příjemná cesta. Tehdy to pro mě bylo strašné dobrodružství, protože já jsem zažila první nějaké přejezdy hranic. Že jo? Do té doby jsem si tady jezdila, já jsem neměla ani pás, já jsem jezdila tady po Evropě na občanku. A najednou jsem prostě stála na těch ruských hranicích, nic jsem jim nerozuměla. Oni se mi hrozně smáli. Strašně se smáli. Vždycky, když jsem mě zeptali, kam jedu, já jsem řekla, že do Kyrgyzstánu, tak se začali strašně smát, nechtěli přestat. Ale pak jsem tam nějak dojela. Naspátek mě nechtěli teda pustit do Ruska, protože hledali hrozně, kde mám rodiče, kde mám nějaký doprovod. Oni furt jako, kdo je můj řidič? Já říkám, já jsem svůj řidič. Oni, ne, kdo je můj řidič? A mysleli si, že jim nerozumím. Já říkám, ne, já opravdu, já jsem svůj řidič. A trvalo to strašně, strašně dlouho dobu, než mě vůbec pustili jako za ty hranice, než pochopili, že tam opravdu jsem sama. A to byla taková jako hezká cesta, kde se vlastně nic moc nestalo, ale pro mě to tehdy bylo obrovské dobrodružství, teď by to byla jako jaká krásná dovolená. Jaký jazyk se učíš teďka? Já se neučím nic teďka. Já jsem ráda, že umím česky teďka, protože teď jsem byla celou dobu v tom japonském prostředí a oni tam vůbec komunikují hrozně jinak, furt se klanějí, že jo, tam prostě, že jo, kdybych já tady přišla na to pódium, tak se takhle jako ukloníme, tak uctivě, pak na sebe chvilku tam jako potichu zíráme ustrašeně a tam ta, jako i ta řeč těla je prostě úplně jiná. Takže já jsem si na to tak trošku navykla, teď si připadám trochu jak exot, protože i Češi chodí tak jako jinak, pohybují se jinak, já do nich furt vrážím, protože nějak jako už nedokážu předpovídat, co udělají za ten pohyb, protože ti Japonci se pohybovali úplně jinak. A je to jako hrozně, hrozně zajímavé, hrozně hezké. Já jsem se na to ptal hlavně, jestli už máš nějakou představu, kam vyrazíš zase příště. Já jsem se teď vrátila a nikam nejedu. A vůbec jet z Prahy sem, to víš, jaká to byla štreka. Já jsem čekal, že když má Dominika za sebou x tisíc kilometrů, tak že jí bude fascinovat krátká tříhodinová cesta pendolínem z Prahy do Ostravy, ale říkala, že to bylo strašně dlouhé. Bylo. A že to byla nuda. Nuda. Byla to jízda vlakem, no. Ani jsme neměli velké zpoždění, já myslím, že to jako bylo taková tradiční. Ono je to jako hezký, ale jak já jezdím po těch přednáškách, tak tím vlakem jezdím furt, takže to není úplně dobrovolné a člověk jezdí furt po těch městech. Hlavně často to nejede člověk pendolínem, ale nějakýma takovýma těma lokálníma vláčkama. A to jsou zajímavé zážitky. To většinou není nuda, ale ne úplně v pozitivním smyslu. Takže tak, no. Tak super, díky, že jsi přišla. Dominika Gavličková. Děkuji.